Je mým potěšením přivítat zde na pódiu skvělého člověka, skromného odborníka a tak otevřeného, až se jeho otevřenost velmi nehodila té politické straně, která si otevřenost a transparentnost vytkla na prapor. A tak se tento člověk nestal ministrem zdravotnictví, ale dnes je mezi námi, je to Ondra Dostál. Dámy a pánové, jednoho krásného dne tato vláda skončí. Dneska je krásně. Dneska by to šlo. Díky moc, díky moc. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Děkuji vám všem, že jste přišli a dáváte tím najevo, že vám Česká republika není lhostejná. Nikdo z nás tu dnes není pro podporu ruské války. Všichni jsme přišli vyjádřit naši nespokojenost s vládou, já také. Jako právník vám říkám, že je to naprosto systémové, je to demokratické a právě teď je to potřeba. Nenechme si to vymluvit žádnými cenzory, žádnými sprosťáky, kteří ústavu neviděli ani z vlaku. Každý má právo vyjádřit svůj názor. I Olympionik Svoboda, i ta malá skupinka nahoře u muzea, i vy všichni na tomto obrovském fóru. I já. Nenechme si to vzít. Nyní ke zdravotnictví, k mému oboru. Zdravotnictví je řízeno příšerně. Měli jsme v rodině angínu a zkoušeli sehnat antibiotika. Zkoušeli jste to taky, potom víte svoje. Proč ale stále nemáme základní léky? Co nakupuje profesor Válek? Vakcíny na covid za miliardy? Vakcíny, které se vyhodí? Teď k tím dostal i mrazáky? Dobře, ale kde je penicilin? Už od podzimu chybí základní léky a nikdo to neumí vyřešit ve státě, kde občané platí 460 miliard na zdravotnictví. To je na demisi. V demokratických státech se odstupuje i za menší selhání. Tímto zdravím paní kolegyni senátorku Zvěrtek Hamplovou, která patrně taky nesehnala antibiotika. No, co se dá dělat? Jak jsem slíbil, jezdím za vámi do všech regionů na besedy o právech pacientů. Z příběhu. Zdravím posluchačku do Jičína, kterou nutili na veřejné klinice zaplatit sponzorský dar za bezplatnou péči. Jinak by její maminka nedostala kvalitní oční čočku. A to se děje často. Co s tím dělá ministr? Nic. Přijde o daň za demokracii. Přitom je to podvod. Ministr znalý zákon, aby to pokutoval. Jinde si posluchači našich besed stěžují na nedostupnost péče. Staří praktici a zubaři odcházejí, není se ke komu zaregistrovat. Zdravím na Náchodsko, ale nejen tam. Co s tím udělal ministr za rok a půl ve vládě? Nic. Protlačil novelu pandemického zákona, ale to není náhrada za zajištění dostupnosti péče. Dámy a pánové, pro ty z vás, kteří bydlí u hranic, na Šluknovsku mají u hranic na dohled saskou nemocnici, ale musí jezdit hodinu do Děčína. Proč? Protože hloupé ministerstvo nedokázalo zařídit, aby pojišťovny hradily přeshraniční péči tak, jak jim káže zákon. Přitom by to pomohlo i jinde v příhraničí. Bohužel opět neřešeno. Dámy a pánové. Dámy a pánové, zdravotnictví, veřejné zdravotnictví je krásný stroj
který mění solidárně vybrané miliardy od občanů, daňových poplatníků na zdraví populace, na pomoc těm, kteří to potřebují. Bohužel současná vláda tento stroj neumí obsluhovat a dokonce z něj krade pohonné hmoty, vyskauza dozimetr, která se teď dotkla i VZP. To je velká ostuda. Dámy a pánové, toto fórum asi není úplně na přednášku o reformě zdravotnictví, ale máme pro vás hodnotu za vaše peníze. Zajistíme, abyste za vaše peníze dostali zdravotní péči, praktika, zubaře, lékárníka, základní nemocniční ošetření, tak, jak to má být. Prosím, nebojte se zajímat se o to, co se ve zdravotnictví děje. Máme pro vás návody, jak si právně poradit tam, kde to jde. Někde to jde ale pouze politicky. Proto ještě jednou děkuji, že jste přišli sem. A prosím vás, než předám toto pódium lepším řečníkům z odborů, z parlamentních stran, zapamatujte si prosím dnešní den pro volby v roce 2024 a 2025. Protože toho se neschopná vláda bojí nejvíc. Děkuji a naviděnou!